Petra Grénarová. Která dívka z Banenska a z Boskovicka je nejkrásnější? Odpověď na tuto otázku dostali návštěvníci finálového večera Miss Zrcadlo 2009. Tato soutěž se uskutečnila 13. listopadu v Sokolovně v Boskovicích. A vítězkou se stala Hana Jurnečková. Můžu se zeptat, jak jste spokojená s průběhem večera a hlavně s jeho výsledkem? Takže já jsem vlastně se bavila a snažila jsem se co nejvíc užít a snažila jsem se na moc věcí nemyslet a podpořit co nejvíc holky a pomoct jim se vším. A to, že jsem vlastně vyhrala, jsem absolutně nečekala, protože už jsem byla nachystaná tleskat vítězce a když řekli moje jméno, tak jsem tomu absolutně nemohla uvěřit. Takže se dá říct, že je to velké překvapení pro vás. Určitě je to velikánské překvapení. A máte nějaké zkušenosti s modelingem nebo s podobnými soutěžemi? No, loni jsem již zkoušela Miss Boskovicko a nějaké menší zkušenosti s modelingem mám. A hodláte pokračovat i nadále, tady třeba v téhle kariéře nebo v téhle oblasti? Určitě a jsem ráda, že jsem dostala tuhletu možnost a určitě se tomu měním i nadále věnovat. Můžu se vás zeptat, jak jste spokojená s průběhem dnešního večera a hlavně s jeho výsledkem? Tak určitě jsem spokojená, ale vůbec jsem to nečekala, ale za tu námahu to určitě stojí. Prostě ten večer byl úžasný. A dá se říct, co bylo pro vás tak jako nejlepší z celého toho večera? Nejlepší z celého večera? Vyhlášení, protože takovou nervozitu to jsem toho nezažila, ale dobrý. A naopak nejhorší nebo nejtěžší? Nejtěžší byl začátek, než si člověk zvykl na to publikum a všecko, to bylo nejtěžší. A je to vaše první zkušenost? Zkušenost? Jestli už mám? Ne, tohle je opravdu první taková věc, kterou v životě dělám. A co promenáda v plavkách? Nestyděla jste se? Nebylo to příliš náročné? Já jsem se styděla spíš při zkouškách, ale při tom finále jako už jsem moc nepřemýšlela a už to šlo samo a už jsem na to nemyslela. Můžu se ptat, jak jste spokojená s průběhem večera a hlavně s jeho výsledkem? Jsem moc, myslela jsem si, že bych tam mohla v té volné disciplíně udělat nějakou chybičku, jelikož jsem měla disciplínu s balónem, ale myslím si, že to bylo dobré. A můžete nám trošičku ještě třeba přiblížit, jak vůbec probíhaly přípravy na celý tenhle večer? No vlastně byli jsme s finalistkama už tady od rána o 9, kde jsme si to všechno nacvičovali, připravovali se, malovali se, měli jsme tady i kadeřnici a vizážistku. Takže to bylo super, moc se mi to tu líbilo. Dobře, a dá se ještě třeba říct, co to pro vás znamená, tady tohle umístění v téhle soutěži? Tak pro mě to znamená hrozně moc, protože já jsem žádnou výhru ještě v životě nezískala, takže jsem moc spokojená. Z Boskovické Sokolovny pro BTV Martina Vašková.